Na formě kytička vám ukážu, jak se dá udělat rychle zápich. Teď si tady necháme držátko přiměřeně. No a z tohoto základu, trošku křivého, si to dorovnám. Tohle takhle narovnáme, zase si vezmu hadřík. Takhle to párkrát přejedu. Konec, ten, tam uděláme očko, aby se o to nikdo nepíchl. Už se to rýsuje.